Hej. Odjíždíme už do Chorvatska. Už mám zbaleno všechno. Za půl hodiny mám být už u autobusu, takže vám jenom ukážu, jak to mám zabalený. A jedem. Tady mám zabalené už své věci. Už jedeme asi 9 hodin. Je ráno a nešla jsem s Kájou ani spát. Právě jsme dorazili. A jsme tu. A já jsem jako... A Verča, krásná. Máte velký kozy. Jo, no, Verča má větší kozy, jak já, to je smutný. Takže, je to moc pěkné. Piercing, co? Já mám piercing. Co Igor má jí holka. Ano, ale já nevím. Já slyším. Takže house tour tady. Koukejte na to. Tady. Já vám to jdu natočit. Takže koukejte na to, to je úplně... Je to zle. A Verunka krásná, kočička, ano. Schody, ty jsou pěkné. Takže teďkon jsme byli asi 2 hodiny v bazénu. Jo. Bylo to velice skvělé a je to tady moc pěkný. Vypadáme košťata. Vypadáme úplně strašně. Tady jsou holky. Nadar. A kde je Niky? Nevidím jí, tamhle je Niky. Ahoj Niky, čau. Čau. Nemůžeme. Tam, a tamhle. Jo a jo, Kája. Takže už jsme přišli na pokojík a jdu vám teď ukázat room tour. A až jsme přijeli, tak jsme šli rovnou do bazénu a hned jsem se tam asi spálila ksich. A teď vám jdu ukázat room tour. Když vejdeme do našeho pokoje, tak tady je prostě taková skříň šatní. Tady. Máme nějaký, vůbec jsem se do toho nekoukala, nějaký tady ty věci. Krása věšáčky. Tak, potom tady máme koupelnu. Tady rozsvítím. Tak. Nádherná koupelna. Tady nějaký ručníčky. To jsem já. A koukejte, jo, tohle je úplně hustý. A koukejte, jo. Potom tady máme takovouhle spršku. A záchůdek. Tak, teď tady je Kája. Tady máme nějaký obraz zajímavý. Hej, to máš ještě stejný, protože tady je to. Dobře, tady jsou moje šaty, které si vezmu. A tady je manželská postel, tady spí Kája, tady jsem já, tady je Niky. Ahoj Niky, tady má svůj postýlku, tady je náš balkon, počkej, tady vám ukážu naše věci. Tady je zrcadlo, které je úplně úžasné. A teďkon vám ukážu balkon. Jo, já jsem se bouchla, tak se to otvírá, je takhle. Jo. Takže, tady je balkon, je tady děsný vedr. A tady jsou takovýhle křesla a tamhle i bazén, na kterém jsme byli. Zavírám radši, tak. Klimoška, Niky zase a to je všechno, celý room tour. Takže znova se vám tady ukážu, spravila jsem si tyhle plavky, protože předtím jsem je měla normálně, tak teď jsem se spravila. A nikdo klepe. Ano? Čau. Čau. Zdravím, dostávajte do blogísku. Ahoj. Blogísek! Yeah. Ivanka a Verča. Tak jdeme se kouknout k holkám na pokoj. Mečujeme. Tak, tady. Tomu, že ty máme mega nepřijímá. A jdu vám to natočit. Takže. Auho. Verča vám tady ukáže room tour. Takže. Tady máme pro skříně ráda, jako. No, to my nemáme zrovna, teda to je vybavení. Jo. Krása, nádhera. Úžasný. Tamhle polštář mažeretkový. Krása. A tady mají balkon, úplně mega nízký. Krása. Rozsvít to i vy. To je úplně hezký, to je úplně... Tady jsou další holky, zdravíme do vlogísku a už jsem se převlíkla, beru si tyto šaty.
ze sekáče stály 189 korun a tuto kšiltovku od mého bráchy a pak mám pod tím tyhle červený pavky a tyhle boty. Kon, už jsme dorazili k moři, tady je Týnka, tady je Kája. Jdeme do moře. Je to tady velké. Jdu poprvé do moře. Velké všude. A já jdu poprvé do moře. Teď jsme přišli už od moře a jdeme odemknout náš pokoj. Jo, ona tačíš na nesem. A jo. No. A bylo to skvělé, nafotil jsem nějaký fotky, tak třeba budou na Instagramu. A nebo taky ne. Spíš jdem na verču. Doufám, že tam nebude nějaká chobotnice. Jo, to je krásno. Doufám, že tam nebude nějaká chobotnice. Nebo, nevím. Jinak se asi nenajíme. Já se bojím. Pojď. Před chvílí jsme už stali s holkama. Tady je Niky. A za chvíli jdem na večeři. Máme jít asi. Na večeři? Teda, já už jsem s tou. Za chvíli jdeme na snídaní. Máme tam být asi za 3 minuty. A už jsme se převlíkli, takže vám ukážu můj outfit. Vzala jsem si tento topíček z HMK a tyhle kratě asi z CAčka. Oni to totálně posrali. Je reálně, oni mají mrtě hezkou sestavu, fakt jako žurtá na bušení. Že fakt jako jim to nepadá, jedou pasně. A teď tam měl jeden přehoz, aby spadlo to všem. Protože to je brutka, bo to nechápu. Dobře, dobře, jo. A je tady celkem bordel, nebudu lhat. A musíme to uklidit potom, protože zítra hned ráno. Odjíždíme. Ne, vlastně neodjíždíme. Tady na tu soutěž. Já si myslím, že pár zítra třeba až 10 večer. Okay. Teďkon jsme tady měli takovou party, tancovali jsme a zpívali jsme na písničky a teď jdeme ven a jdeme do bazénu zase, ale asi jenom na půl hoďky a pak pojedeme už na soutěž, protože tam bude vystupovat, dvě holky tam budou vystupovat a jdeme tam na ceremoniální zahájení, takže moc se těšíme. Teďkon vylejzáme z bazénu a jdeme zase na pokoj. Jo. A jdeme se převlít, protože už pojedeme za chvíli. Juhu, konečně. A tam vám natočíme. Ano, tam vám natočíme víc, protože tahle ta paní tam bude mít dneska solo. Jo, je úplně fakt mega krása, ukáž nám líčení. Nádhera, fakt mega hezký. Já jsem fakt dobrá. Jo, takže Ivčo. Ty hodinová práce. Přesně. Takže jedeme na závody. Tak už vyrážíme. Juhu. Už jedeme na soutěž. A za chvíli tam budem. A jo, za trenér. Ano, Týnka je trenérka, má kartičku. Jo, jsem trenérka. Takže jedeme a za chvíli tam budem. A už se těšíme. Tu dorazili. A už tady. Koukáme na dvě linky. Jo, koukáme tady. Čekáme až budeme mít šatnu. Konečně. Jo, to je to.
Bojí se? Jo. To zvládneš. Je půl pátý, ano. A jdeme do města teď se kouknout, aby jsme si něco koupili, protože už jsme tam byli. Jo taky, já jsem od rána nejedla, měla jsem jenom snídaní. A byli jsme tam asi nevím jak dlouho, prostě od rána. No a máme hlad a chceme si koupit pizzu a nějaký náramky třeba. A Ivanko, tady Ivča. A je to tady moc krásné. Jsme po vyhlášení, holky, zamávejte mi do vlogísku. Tak Verunka dopadla na pátém místě. Ukaž nám diplom. Jaký je to tvůj pocit, Verun? Skvělý! Co se ti dá do vlogísku, jak máš pocity? Já jsem... Ne, bylo to krásný, já jsem to krásný. Já jsem šestá. Jo. Takže teď jdeme na pokoj, teď jdeme na pokoj. A vymysleli jsme pro tým úplně mega dobrou věc, jo. Takový překvapko. My řekneme s Kájou v pokoji. My řekneme s Kájou v pokoji, jakože 3, 2, 1, teď a řekneme ahoj, ty ňaňo. Chápete? No, opět předpovídáme tady její reakci. Jo. Sence, že přijde. Týňa. Hele, my řekneme 3, 2, 1, teď. Ahoj, ty ňaňo. Ano, přijde, počkej, přijde. Tak se stoupne a řekne. Jo, takhle, přesně takhle. A teď si to natočíme, jo? Natoč na fit. Jo. Počkej, takhle, a já se to otáčí. Takže takhle vypadáme. Vzali jsme si krásný šaty. Tak, a teď si jdeme natočit tým direct. Pája a Verunka skončili skvěle. Pája na 6. A Verunka, jo, a Verunka na 5. asi z 24. Mega dobré holky. A zítra jdeme my. Takže to musíme zvládnout. Začínají nám noční chálky tady. Kája. Niky. A Kája tady úplně. Žera nejvíc, jak může. Pakina. Tady. Mě připomíná mega nějaký zvíře. A už nevím, co to je. Na jakou to byla písničku? To nebylo tohle, ne? You got what you want.
Takže už je poslední den tady, dneska je neděle a máme dneska vystupovat. Teď se tady připravujeme s holkama. Takže já už mám tady culík. A teď ještě se s toho budeme dělat copánek, protože budeme mít první pomej. To bylo mega dobře. Já jdu. A teď teda mi nějaká je dělat copánek a budeme mít pak pomej. Ale to by to budu muset mega hodně utahovat, jako i včetře, protože to máte mega dlouhý pak. Já už jdu. Takže už se těším a pak vám všechno natočím, zdokumentuju. A Klaudy, teď se tam češe. Tak můžeš jít tady? Už mám culík udělaný, už tam mám takhle tu plavkovinu a mám udělaný culíček, ne copánek. Niky taky. Já jen taky teď končíme. Anešku. A no jo, ano. Ona dělá vlogy se. Takže už máme nalepený kamínky, máme už hotový copánek, jsme namalovaný. A vypadá to úžasně, se těším. Takže teď ještě máme zpytkadej obličej celý. Vidíme to. Krása. Tak, už jsme tady. Tak si musíme... Za chvíli jdeme asi za 20 minut. Máme krásný líčení, vypadá to hezky. Tak snad se nám to povede.
aby se neocvičili. Prej nám to asi 10krát spadlo, no. Ale tak. A Berunka tady. Jo, oni měli hezkou. No, ale oni měli hezkou sestavu, jim to spadlo asi 3krát. To je hezčí, jak mě určitě. 5krát asi. A to dvakrát to spadlo mě. Prosím tě, povedla se Jiro. Takže... Doufám, že budeme, aspoň třetí, ty vole. Prosím. Takže teď jdeme si něco koupit, protože máme hlad. Zdravíme ti určitě hodně milion odběratelů. To je Elina. Ne, ale máme zmrzku. Ukaž Ivanko. Máme víc, kámo. Je, a už mi to tady teče všude. A co to hlas? Takže, tady mám já mám asi 4 přichutě navíc. Tak jo, kámo, my máme šimnič. Tak jo. Děkujeme moc. Děkujeme. Alenka. Na čo? Nebo nám přidá ještě, nebo já nevím. Nevím. Blbý děkát. Ten pan nás má rád. Jo. Mám dost dám. My se máme. Děkujeme. On dá všem. Že, dostali jsme zmrzlinu a tříž zdarma. Nebo ne, zmrzlinu ne, ale tříž. A jeden kopeček zmrzliny. Jo. Jeden kopeček zmrzliny jsme dostali zdarma. Jsme platili jenom 20 kun. Moc dobrý. Jenom málo. Yes.
Za chvíli už jsme v Ústí. Snad. Jedna tam máme, jdeme zpívat. Už jsme tady. Konec vlogu.